Ale ještě předtím, než začne tohle nedupaný videjko, hoď sem odběr, protože více než 60% z vás nemá odběr, což je naprostá obrovská velká škoda a mě to boostne u srdíčka, takže let's go, dej odběr a my jdem na videjko. Let's go! Ahoj, já jsem vyšel a víte zpátky na mém kanále. Dneska máme po dlouhé době extrémně dlouhou reakci. Jestli chceš koukat na naše streamy, jakože tenhle je záznam ze streamu, takže jestli chceš, tak tady vidíš, kde můžeš streamovat. Doufám, že přijdeš se podívat a my se teď budeme bavit na tohle z toho, jak pan Grznár vaří svíčkovou na smetaně, takže let's go, jdem se na to podívat, doufám, že to bude dobrý, držím palce, věřím panu Grznárovi, že je borec. Zdar lidi, vítám vás u dalšího vaření s tátou v rychlovarné konvici pochopitelně. Dneska si uděláme českou klasiku, nebude to nic menšího než pravá domácí svíčková na smetaně s domácím knedlíkem a hovězím z babičky. Hovězím z babičky? Reálně ten knedlík budeš taky vařit jako v rychlovarné konvici normálně, tak to se chce normálně podívat. Kouká jak vrah. Hovězí z babičky. Dobře, pokračujeme. Vaříme s tátou hospodská edice. Takže přátelé, začneme přímo knedlíkem. Zvolili jsme rychlej recept. Běh chvíli je hotový, zvládne to úplně každý. Tak to jsem zvědavá. Takže lidi, uděláš se na ingredience. Já neumím moc dobře vařit, ale... Polhrubá mouka speciálně, mlíko, vajíčko, rohlíky, kypřící prášek do pečiva, sůl. Jdeme na to. V první řadě... Zatím to vypadá velmi jednoduše. Na co potřebujeme rohlík vlastně na svíčkovou? Z babičky to bude tuhé a suché. Ježiš. Se nakrájíme rohlíky na kostičky. Nebudu se s tím úplně jebat. Houskový knedlík. Základ je mít. Ale na to potřebujeme housky. Viděli jste někdy houskový knedlík bez housek? Je nůž. Já se bojím. Houskový knedlík s rohlíkem. Kdybyste třeba něco nevěděli, tak se klidně zeptejte. Tomuhle se říká pok tasty záběr, akorát zrovna rohlík není úplně moc jako tasty, ale... Přátelé, do místy si dáme 2 hrnky polhrubý mouky, jelikož... 2 hrnky týpek prostě to tam sype jako před cvičením. I trendballom dávkuju od voka, tak na dávku i tu mouku od voka. Takže do misky jsem si dal 2 hrnky polhrubý mouky, přidám půl prášku do pečiva, osolím. Přátelé, soli se nebojte, maximálně budete mít tlak 400 na 100. Ježiš. Takže přátelé... Ten se toho nebojí, jak se říká. Vidím to na srdeční kolaps. Já taky z tohohle videa. A promícháme sypky ingredience. Co to je za... jakoby... Tak. Záběr. Tak. Přidáme zhruba 150 ml mlíka. Opět. Zase od voka. Přátelé, jelikož jsem mlíko neviděl, už ani nepamatuju, tak samozřejmě se zapomněl, jak se to odvírá. Beze srandy, s mlíkem manipuluju po dobrých 5 letech. Takže 150 ml je zhruba asi takhle. Teď přidám vajíčko. To bych zvládla, doteď to zvládám, tenhle recept. Zase pok tasty záběr. Tak přidáme rohlíky. Já si myslím, že konzistence bude úplně dokonalá. Z tohohle bude jako ten... Že jsem se perfektně trefil, co se týče obsahu všech ingrediencí. Tak lidi, těsto máme hotový. Teď se ho vyválíme. On má prstíky jak buřtíky. Teď si to rozdělím. No jo. Jelikož to děláme v konvici, takže tam nebudu dávat asi celý velký, že jo? On to bude fakt dělat v konvici? Rozdělím to na zhruba 3 díly. 1, 2, 3. Teď se vyválím. Tak, ty si s tím pořádně pohraj. Jako s kozama tvý starý. Jo, sorry, já jsem že tvoje stará kozy nemá. Takže si s tím zahraj tak, jako si hraješ s koulema tvýho sparinga vždycky ve sprše. Jo. Každopádně mělo by to být udělaný tak. Co mám dělat, když nemám koule ani mladou, starou? S čím si to mám hrát jako já, jako by halo?
aby tam nebyly žádný mezery, jako máš mezery ve vzdělání. Nemám starou, pohodě, já nemám ani ty koule. Takže máme tady 3 knedlíky. Kdyby kdyby si měl vejce. Samuel, tak ty máš aspoň ty koule, že jo? Takže v pohodě. Tak bys byl král, každopádně, když nebudeš sypat, tak to možná docílíš. Tak. A jdeme vařit v konvici knedlíky. Napětím čekejte, protože tohle jste ještě neviděli. Tak, no jdeme si nejdřív ohřát vodu, protože ten knedlík samozřejmě nemůže dávat úplně do studené vody. Tak, voda se nám skoro vaří, proto se nám kurva daří. Takže knedlíky dáme do konvice. Tak, zatímco se nám tady dovaří knedlíky, no já jsem zděšená. Tak si řekneme o tom, jak vznikla svíčková máčka. Lidi, svíčková máčka vznikla tak, že vlastně si ze včelího vosku nastrouhal svíčky, dal si je do hrnce, rozpustil, přidal si tam ty živý včely a svíčka byla hotová. V každém případě, jelikož v dnešní době... A já myslela, že máš jako normálně svíčku, to zapálíš a pak vlastně ten vosk leješ do vývaru a máš toho svíčkovou. Já nevím, každý máme asi jiný story. Asi každý máme jinou babičku, každá to dělala jinak prostě, že jo. Jak víte, tak včel je málo, včely ubývají, vymírají. Tak vlastně se udělala levnější varianta. Místo vosku se tam dává kořenová zelenina a smetana, aby to mělo podobnou konzistenci víceméně. No a místo včel se tam dává hovězí maso. Proto se taky někdy říká hovězí maso včelí. Tak, Bože, to je hovno. To je hovno tohle. Lidi zmáčknutí a knedlík máme hotovej. Tak, lidi, takže máme tady zhruba 3. zmáčknutí. Já si trošičku poklidím jako správná hospodyňka a podíváme se, jak se nám pěkně uvařil knedlík. Samozřejmě výsledek je předem jistý, bude to bomba. Tak, vydáme si knedlík, každopádně základ je mít talíře, který mají barvu jako tvoje trenýrky. Je na to. Kamo se tohle bude dobrý, to mi neříkej, že tohle bude dobrý. Tam loví ty vole. Jsou to tvář. Fuj! Co ty knedlíky? To je nechutný. Jsou rozměrově se trošičku rostou. Důležitý je, že přátelé, je to jenom technická chyba týkající se rozměru otvoru v konvici. Jiná chyba tam není. Velikosti otvoru jsou velmi důležitý, ale nemyslím si, že když to vytáhneš... Prostě nakynul, vole, a teď ho nemůžu dostat ven. Takže dopadlo to nad očekávání dobře. Pochopitelně, možná to ještě sneslo jedno zmáčknutí. Vlastně ve skutečnosti jsme těch zmáčknutí udělali asi 6. Takže na 6 zmáčknutí. Taková zkušenost do budoucna. Teďko vidíte aspoň, že vychytáváme chybky i během... OK, takhle to nevypadá úplně zle, jakoby takhle to je dobrý. V průběhu je lepší ty knedlíky udělat menšího průměru, protože potom je docela problém vydávat je z té konvice. Nebo se dát větší konvici, taky řešení. Vaříme s tátou hospodská edice. Udělali jsme takovou vychytávku, nebudeme tady krájet celer. Streamujem s Michelle, Twitch edice. Wow! Mrkev a petržel, ale máme tady připravenou směs na svíčkovou. Rovnou ji nasypu do konvice. Takže zelenina se nám vaří, jelikož byla mražená, tak to odhaduju zhruba na nějakých 5 zmáčknutí. Pak si to umixuju. Neodjebeš tím tu konvici, že bude furt jakoby... Ne? No, uvidíte dál. Tak, fuj. Jelikož zelenina byla mražená a je teda strouhaná, takže to bude zhruba na 6 zmáčknutí. Každopádně každý z vás má jinou konvici, používáte prostě vždycky jsou jiné podmínky, takže to chci vyzkoušet. Já budu používat 6 zmáčknutí. Pak to teda umixu a jdeme dál. Tak, málem bych zapomněl, jelikož jsme se perfektně připravili, takže tady máme koření na svíčkovou v takových pyramidkách. Přidáme do zeleniny a jdeme bomby. My god, chudák konvice, jakoby chudák moje oči.
Každopádně buďme rádi za tyhle technické možnosti, jako jsou kořenící pyramidky. To chceš. Tak, zatímco se nám ještě dovařuje zelenina, tak samozřejmě si uděláme hovězí maso. To hovězí maso stejně tak jako i knedlíky, i všechno, co děláme ve varní konvici, tak je základ, aby se to rychlejš udělalo, aby jsme to rozkradli na menší kousky. Čili tenoučky, plátky, ještě si z toho uděláme duličky. Je to trošku nestandardní, přiznávám. Na druhou stranu, přece jenom vaření v konvici je nestandardní metoda, takže si připravíme takhle hovězí maso. Tak, aby si to maso zachovalo co nejvíc živin, tak ho prostě budeme dělat jenom na jedno, maximálně na nějaký 2-3 zmáčknutí, protože je škoda z něj uvařit úplnou sračku. Dáme to je sračka, už jsem o sobě. Sliju trošku vody. Proč to má v kýblu? Já tomuhle videu vůbec nerozumím. Proč to má v kýblu? Já už nemůžu, to je bolest. Aby se tam vešla i smetana. Každopádně, jelikož my máme profesionální konvici, tak tady má sítko. Vy se dávajte bacha, ať si nevylejte tu zeleninu. Tak, zelenina, jak vidíte, vařená perfektně do měka. Teď si rozmixujeme a přidáme smetanu. Tasty záběry. Jak se u toho tváří. Mimochodem, s tady tím receptem na svíčkovou jsem vyhrál Fast Food Festival, který se konal v Novém Yorku. Porazil se tam i kapacity, jako byl Paul Reich a spol, takže kdo chce proti tomuhle cokoliv namítá, tak je blázen. Přidáme trochu smetany. Tyhle tam voní, kdybyste to cítili. Ty to ani neosuli, tak to už je voní. Tak přátelé, teďko jak je to finále, to velký finále, musíš ještě trošku pomazlit. Přesně tak jako s píčou kurdy, kterou si zrovna přivedl domů. Jo, aby tě potom jako bylo prdele. Aby to bylo dokonalý, tak si tím musíš prostě pohrát. Přesně. Jo. Ale Marek. Takže teďko, aby se to trošku fakt jako doladilo, dotáhlo to samo, tak to necháme ještě jednou provařit. Jedno zmáčknutí bohatě stačí. Tak přátelé, svíčka je perfektní, takže já už ji naservíruju. Takže lidi, jdeme na finále vaření masa. Hele, není to nic složitýho. Maso uděláme jedno, maximálně 2 zmáčknutí, ať to jenom zatáhne, ať to prostě si to maso zachová, ty vitamíny a všechno, co to má. Takže nic složitýho. Trošičku osolenou vodu. Každopádně, aby tí soli nebylo moc, tak už to nesolíme. Jenom tam vložíme maso, 1-2krát zmáčkneme a je hotovo. Ale základ, znovu opakuju, musí to být fakt na tenoučký nuličky. Když to neuděláš, tak to maso bude vařit 3 hodiny na 50 zmáčknutí. To nechceš. To bys odjebal tu konvici. Ty vole, a vypuklo to zás. Přátelé. Tak. Skoro jsme tady, vole, se vyplavili. Každopádně, kurva. I ten nejlepší kuchař se někdy utne. Tak. Nicméně, maso je hotový. Normálně začínám mít strach tak, z tohoto videa. Slijeme si vodu samozřejmě, jo, tady zase nebudeme dělat žádný filmový triky. Já jsem měla poprvé strach, jakože to bude vařit v tom kýblu, ale nevím, jestli je lepší to vařit v tom kýblu nebo v té konvici, jakoby. Nevím, jestli snesu další videa takový. Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli víc takovýhle videí, protože normálně mi to zvedá kufr. A ne jenom stylem, jakým to vaří, ale stylem, jak to vypadá normálně. Čet, jestli tady bude. Přísahám, jestli tady bude 3000 lajků, tak tohle videjko zkusím natočit v mý úžasné kuchyni podle receptu krůček po krůčku. Nech tady 3000 lajků a uvidíme, jestli se to tam něko dostane. A abyste viděli, že to je všechno prostě real. A nyní si dáme maso. Takže lidi, finále je před náma. Takhle z dálky 7 z 10. Finále je před náma.
Máme tady svíčkovou na smetaně s hovězím masem a domácím knedlíkem. Upozorňuji, domácí svíčkovou. Co se týče konečného výsledku, pojďte se na to sami podívat a já to jdu ochutnat. Takže, přátelé, s Pánem Bohem, s chutí do toho. Jestli jste někdo z vás jet svíčkovou? Ale vím si, že než ty tady namačkáš knedlíky, pak si tam namačkáš tohle a pak než tam namačkáš maso, tak ty knedlíky už máš strašně studený, ne? Tak tohle je normální pravá svíčková s normálním knedlíkem. Pravá svíčková. Dokonce to maso se teda koupil lepší, protože si užíváme, dokud tady ještě není ta válka. Každopádně Nějaký pokrytý záběr dáš mi ještě. Takže lidi, dneska jsme se ukázali, že i to nejtradičnější české jídlo jde uvařit v konvici. Tak určitě, jestli se vám tohle videjko líbilo, napište mi to do komentářů, jestli bude 3000 lajků, opakuju, že tenhle recept zkusíme pěkně kruček po kručku. Já vám děkuji moc, že jste se koukali na tohle videjko a my se uvidíme příště v dalším videjku. Mějte se krásně, skladete do básně a zatím čau.